Dobrý den, já jsem Jiří Mataj, já jsem vedoucí nízkoprahového zařízení pro děti a mládež HOPO v Horních Počernicích. Pojďte dál. V našem klubu mohou děti a mládež trávit v odpoledních hodinách čas, můžou si s námi tady hrát a povídat, sdílet své problémy, co je trápí. Můžeme jim pomoci dohnat věci ve škole nebo popovídat si o tom, když mají nějaké potíže v kolektivu nebo doma. Já vás tady vítám v centru na Hodnici, je to místo, kde vlastně má Neposedá svoje 3 služby, je to komunitní terénní program Křižovatka, který se vlastně věnuje lidem v celé komunitě, ať už tady na Praze 14, tak i na Praze 21 a Praze 20. Potom je to terénní program a nízkoprahový autobus a sousedské centrum je Hodnice. Pěkný quad, viv nebo triple. Já jsem Zuzana a v komunitním centru na Plekárně na Černém mostě vedu tréninkovou kavárnu, kde zaměstnáváme mladé dospělé, kteří navštěví místní nízkoprahové kluby. Jsem Poctěna. Ahoj, já jsem Zdenda, pracuji v kavárně Plechárně. Na mých zkouškách s pracovníky Neposedá řeším svoje životní situace, pomáhají mi vyjasnit si cíle a za jakým účelem se k ním dostat. Je to takový můj průvodce mým příběhem.